Nemůžeš to jít sem. Jsi mokrá, to už stačí, víš? No to je mokrá. Já musím kropit jahodák. Takhle hlavně můžeš kropit. Zároveň se kropí a ona se hraje. A nestříká to na trávu, že? Na chvíli se pobleje. No, už je plná, hele. Musíš jí vždycky tady kropit, protože zároveň budeš kropit ty jahody.